Prostě po vídeňské arbitráži tohleto území připadlo Maďarsku. Československá armáda ustoupila za nové hranice a Maďaři teda v tomto prostoru všechny ty objekty nechali rozbít. Od nařízení samotného Hortyho prostě, že veškeré pevnosti zanechané Čechy musí být zlikvidovány. Takže tam, kde to jen trochu šlo, došlo k rozrušení prostě těch objektů. A výbuštinama je roztrhání a potom následnému vytěžení za pomocí stíječek. Rozbíjelo se to kladivama, aby vytáhali veškerou armaturu. Něco malinko nám tady zbylo. V kterých rokoch se to dělalo, to ničení těch objektů? Ty objekty stály asi rok. Byly postaveny většinou tady na Slovensku většinou v roce 1938, výjimečně ty první linie u Košic byly postaveny v roce 1937, ale většina toho budování tady na východě, myšleno u 6. sboru, je spíš rok 1938, takže stály zhruba rok až dva. A pak to postupně začali vytěžovat, rozbíjet a zůstalo stát jenom to, co zůstalo na československém, potažmo slovenském území. A výjimečně jsou některé kusy dochované na místech, kde to nešlo rozhodit výbuchem, to znamená v Jesenském, u nádraží, jo, ten slavný řepík, do kterého narazil rychlík před několika lety, tak nezůstal stát v Michalanech, na přecestí mezi Michalany a Luhyně, tak to jsou na tom maďarském území zůstalo jich jenom několik stát. A i ta Bretka nakonec je příkladem, protože se uprostřed obce stál objekt, tak ho nevyhodili do povětří. Pokusili se ho v té Bretce rozbít zbíječkama, ale upustili od toho, protože je to příliš energeticky náročné. No tady je třeba, když se podíváte na ten bodový cíl tohoto rozměru, kdyby se vypálil vagon střeliva, tak se pravděpodobně ani netrefí. A když se trefí, tak tady ten před tou betonovou stěnou toho objektu samotného byl ten obrovský zához té zeminy a předtím ještě byla kamenná rovnanina. Z těch šutrů, co se to dalo nazbírat, bylo ještě metr široká rovnanina. Takže kdyby do toho udeřil ten granát, tak vytrhne nějaký kus té hlíny a veškerá energie toho výbuchu by se rozptýlila do té kamenné rovnaniny. Takže toto by se ani po přímém zásahu tomu vnitru nestalo. Takže kdyby potom nastoupila pěchota, tak by určitě ty chlapy uvnitř byli na svém místě a připravený bojovat a prostě likvidovat. Podle toho, jakým kulometem byl vybaven, takže od těch 400 do 800 metrů. Na záhorí se dokonce počítali ty palby i na větší záhory. Že dole v údolí jako se nepočítalo s nějakým zasáhnutím cíle. Tak na té pozvánce máte ten objekt, jestli pozvánku jste viděli, tak si představte, že tady stojí tímto způsobem. Tady byste měli někde dveře, a říkám, tam jedna střílna, tam druhá střílna. Tohleto, to je val, který byl navršen uměle a ty střílny teda pálily tím směrem po hraně toho údolí a na druhou stranu. A tam mu zase odpovídal ten kolega někde tamhle naproti. A ten objekt měl v prvních dveřích byly mříže, pak byla chodbička a tam byly pancéřové dveře. No a za nimi bylo 7 chlapů schovaných v letně, kilometry tam byl to velmi sevřený prostor. 12 lidí v tomto systému, vlastně těch opevnění, se dokázalo, a to velmi byli zaskočeni, byli překvapeni, a dokázalo se obránit 10-násobné přesile. Německý Wehrmacht, když nacvičoval velitelsko-štábní cvičení ještě na jaře v roce 1938, když vlastně začali uvažovat o tom, že teda provedou plán zelený, Fallgrün, tak při štábních cvičeních dostali třeba dospěli k závěrům, že útočící jednotky přijdou o 80 až 90% mužstva. Jedelánové opakovačky Mannlicher, to nám určili jako znalci. Našlo se to hneď přesně za mojím chrbtom svahu dolného vrchu. Neošetrovali jsme to, lebo nevyznáme sa v tom. To je hrůza, to je 14